Dobrý den, vážená poroto. Jmenuji se Jan Wilhelm Reiner a jsem studentem Gymnázia Radnov v Ostravě. Dovolte mi, abych vám představil svou prezentaci o osudech Wilhelma Reinera na pozadí doby 20. století v oboru historie. Tak na úvod bych vám vlastně nějakým způsobem rád shrnul, čím se budu ve své prezentaci zabývat. A to jsou vlastně i základní otázky, které si lidstvo pokládá už od nepaměti. A to jsou otázky. Proč? Proč jsem se rozhodl vybrat si toto téma? Proč by mohlo zajímat i vás? Jak? Tedy, jak jsem postupoval v průběhu této práce? Co je obsahem mé práce? No a taky kde? Tedy, kde jsem tyto informace nacházel? Z čeho jsem čerpal? A věci kolem, které vlastně s tímto souvisí. No a v neposlední řadě bych vám rád řekl i problémy a dopady mé práce, protože ne vše se vždycky ukáže být i bílé či černé. A taky každá práce by měla mít určitý dopad, takže i ten bych vám rád pověděl. Tak tedy teď proč? Já jsem si osobně toto téma vybral, tedy osudy Wilhelma Reinera na pozadí doby 20. století, protože Wilhelm Reiner byl mým dědečkem. A chtěl jsem zachytit trošku a více ukázat, kdo můj dědeček byl. Můj dědeček nebyl osobou, která by měnila dějiny v tak velkém měřítku, aby se o něm vyučoval. Nicméně je důležité říci, že byl to člověk, který byl schopný ovlivnit život mnoha lidem a jeho osud nebyl zcela běžný. To opravdu ne. Právě s tím souvisí i to, že kolem toho bylo různé tajemno. Můj dědeček některé věci naopak skrýval, nechtěl o nich mluvit, se zcela, jak později uvedu, z zřejmých důvodů a toto jsem se taky snažil právě nějakým způsobem zjistit, odhalit. No a takovým velkým hnacím motivem k tomu, abych mohl nějakou relevantní práci sepsat, bylo objevení krabice s nápisem děda na chaloupce. A zde se právě nacházelo kolem tisíce různých dokumentů o mém dědečkovi. Ať už to byla korespondence s rodinnými příslušníky, nebo to byly nějaké jako zdroje oficiální, to znamená vysvědčení jeho z základní školy, střední školy, nebo nějaké dokumenty z druhé světové války nebo poválečného života. To bylo tedy proč. A teď jak? Jakým způsobem jsem to dělal? Vybral jsem si teda, jak jsem již zmiňoval, Wilhelma Reinera. Snažil jsem se tedy zachytit člověka, který byl židovského původu, narodil se v roce 1912 a s ním pro něj souvisela jakási perzekuce v nadcházejících dobách. On sám se ke svému původu vůbec nehlásil a nepraktikoval judaismus. A v tom byl právě pro něj velký problém, protože i přesto, že on se k něčemu nehlásil, tak byly události, které mu vlastně řekly, že se tímto zabývat musí a musí nějakým způsobem se snažit se vymanit z těch dopadů, které mu hrozily. Já jsem tedy k tomuto využíval family a oral history, to zcela ze dvou důvodů. Jak víme, family history není moc právě probádaná a chtěl jsem nějakým způsobem osvětlit tuto část, tuto disciplínu historie, no a oral history, ta už probádaná je velice, ale chtěl jsem právě tyto dva typy studií historie nějakým způsobem zkombinovat a prezentovat. No a snažil jsem se právě i prezentovat to, jak velký dopad mají velké dějiny na jedince a naopak, jak velký vliv může mít jedinec na ty velké dějiny, na ty velké mezníky, v tomto případě ve 20. století. Zde můžete vidět mého dědečka v 30. letech. Teď tedy, kde jsem vycházel, z čeho jsem vycházel? Vycházel jsem, jak jsem říkal, family history, oral history, to znamená, zkoumal jsem
Některé zdroje jsem získal z rodinných příslušníků, z rozhovoru s nimi. Dále jsem využíval samozřejmě i rodinný archiv, tedy, jak jsem již říkal, tu krabici, ale samozřejmě těch zdrojů bylo i více. No a používal jsem i archivní materiály, tedy čerpal jsem například z archivu města Ostravy, zde totiž dědeček trávil většinu svého života, nebo jsem navštívil Národní archiv v Chodově, nebo jsem navštívil zemský opavský archiv. Takže opravdu zdrojů, z kterých se dalo čerpat, bylo opravdu hodně a byl jsem tím poměrně až zahlcen. Mimo to jsem používal i literaturu, a to ať už primární či sekundární, ale preferoval jsem spíše tu primární literaturu. A teď tedy problémy, s kterými jsem se potkával. Pro mě největším problémem bylo zachytit životy mého dědečka za druhé světové války. On totiž se rozhodl emigrovat na Ukrajinu, věděl, co mu hrozí, takže se pokusil emigrovat. Nicméně se dostal do volyňské oblasti, kde docházelo k bestiálním vyvražďováním mezi mnoha národnostmi a mu se jakýmsi způsobem podařilo zakrýt svůj židovský původ a nějakým způsobem zde přežívat jako doktor, což mělo taky velký vliv na jeho celý osud. Tím, že se dostal právě na Ukrajinu, pro mě bylo o to problematičtější zjistit více o jeho životě na Ukrajině. S tím samozřejmě souvisí i propaganda. Můj dědeček, tím, že přežil druhou světovou válku, snažil se některé věci, některé informace zatajit, nebyl pro něj důvod nějakým způsobem prezentovat, že byl židovského původu, měl strach, že se to bude všechno znovu opakovat. I další informace byly, o kterých nemluvil pro jistotu, a to je samozřejmě pochopitelné. O druhé světové válce se vůbec nezmiňoval svým příbuzným. Takže v tomto úhlu to bylo těžké zjistit více. No a pak samozřejmě s tím souvisí knížka. Ta byla napsaná jeho bratrovi, který byl už trošku více popularizován, protože byl vojákem ve svobodové armádě. A zde jsou i úryvky právě o dědečkovi. A zde jsem právě musel využívat komparaci, porovnávat to, že některé ty informace, které byly napsané v té knize, neúplně neodpovídaly tomu, co se právě se dozvěděl ze zdrojů jiných. A bylo potřeba tedy kompilovat a zároveň využívat i komparaci. No a teď trochu k dopadům. Já jsem teda měl ještě druhý záměr. Snažil jsem se tuto práci napsat do Eustory, do další soutěže. V ní jsem úspěšný a podařilo se mi dále propagovat osudy mého dědečka, tentokrát na celoevropském projektu. Tento projekt velmi brzo odstartuje, takže jsem zvědav, jak moc se podaří propagovat právě family history, osud mého dědečka a i oral history jako takovou. No a zde už byla potřeba to trošku dát i na to nadnárodní hledisko, takže to byl dopad, problém. No a vlastně dopad, jaký to mělo pro naši rodinu, tedy obrovský, nějakým způsobem se podařilo rozkrýt nějaké hádanky a nějaké otázky, které do té doby byly nezodpovězené. A samozřejmě, co by byl nejradši, by bylo, kdyby se mi podařilo právě přimět i další lidi, ať už mého věku, či jakéhokoliv jiného, aby se zajímali o genealogii, o family history a pokusili se napsat něco podobného. Za to bych byl opravdu ze všeho nejradši, kdyby se podařilo popularizovat tyto odvětví historie. No a mě už teď nezbývá, než vám poděkovat za pozornost a budu moc rád, když mi dáte nějaké otázky a já vám na ně budu schopný odpovědět nějakým způsobem. Na shledanou.